I got the moves like Jagger. I got the moves like Jagger. Jo. Let's go, kámo. Oh, ty skin. A kde se Jsme čísliš? řekli, u toho genu, jak jsme dělali. Kope ho, tak budu u auta. Ne, u baráku, jak je garáž, kolem auta si čejsu. Jsem tady. OK, jsem na paletě. No, nejsem úplně na paletě. Okay. Nice, děkuji. To je těžký hrozně umřít na té paletě, když tě odhodí tak daleko. Snapping a David. Já nemůžu flashlightovat. Budu umírat na paletě? Ale tak nebudu. Tak teď budu umírat na paletě? Nejsem na paletě. Kurva, sorry. Je tak těžký umřít na paletě. On tě sebere a ty to sejmeš. Dobrý, to jdu, ale není to nic jiného. Get up, you stupid fuck. Fuck your depression. Oh shit, tak to je hodně blbý místo, jako to asi jako bych pustil, no. Tam je i hůk možná. Ne, jde ven. Shit, kam jde? Kam jde? Jde clueless. What? Nice. Nice, GG. You fucking goddamn fucker! Ne, ona mě nadbíhá. Jde po mně, brácho. Jdu? Nemáš. Máš. Hovno. Nice. Jak ale nešla k tomu nejblížší. Jde za tebou. Jde ze zadu, actually. Je u mě. Jde ze předu. No, jde po Denisovi. Do piči. Jde zpátky. Ty pičo. Ty píču. Gigantiše interradiušení. What was that noise? Mě ztratil. A to jsem se ani neschovával, what the fuck? Cože? Ty měl normálně power? Týpek držel power? To mě, jo, on vlastně mě může vzít, teď vlastně ono to jde za veskran, když drží power, tak vzít z palety, jsem zapomněl. Jeden. Half má hit, tak to jen blíž. Ty jsi to už měl předtím. Běžíme k tobě. Jsem u brány, jakoby. Je tam hook v té bráně? Je tady. Okay. No, jsem dead. No, pojď po mně možná, jo. Je na mě? Není. Come back. Není? Hook? Sabotáž? Bacha, jde někam zaberím. Jde rovně. Počkej, do piči. Only greats. Kam my jsme ambulance? On jde po ní asi. Jde po kloderíně. Tak tam nejsem. Kam on tady má hrozně huků. Ano, to asi... What the fuck's your problem? Máte jiný? I don't beat your goddamn ass, you son of a bitch! Pojď, You piece of shit! nice. You fucking goddamn fucker! Shit. Kde jsi? Ty vole, oni. Kámo, ona mě zablokuje. Co to je za kripla? Nechám mě. Ne, jo. Ocha. G, je na mě, brothers. Kiss me! Co to bylo za bad thing? Kámo, Ty zablokovala ta klodet. a to prostě zablokuje. Ona nás tam zablokovala ve dveřích klodet. Oba dva. Opět, tam jde po klodet. I'm gay. Když ta kolada jde úplně mimo. Tak pojď, zkus self. No. Oh, fuck you. Oh shit. Oh, he knows. Nope. Yeah, it's a Billy boy. Kdo? Billy. Billy the Hedgehog. Kde je? Nahoře. On me. Still on you, Danny? What? Man. Má nějaký tady hex, jak teď běžím. OK, já jdu klan. Ty se tam budeš chaseovat, ne? Chvíli, no. Prosím, že jste to někdo viděl. Máchnul po mně a žuknul dolů. Do prdele, on mě viděl na tom hexu. A nevím, co to je teda. A vidím druhej. Hol him. What the fuck, bro? Řekni mi, kdyby se vracel, prosím tě. Teď odchází někam do hejzlu. Oh shit, já myslím, že budeš dělat dál ten hex. No, on by šel po mně. No, jsem chtěl odvést pozornost. Jo, sbírá. To mohl bez hitu. On jsem měl bait. Ty máš breakout. Ještě... Mám 3/4. Oh shit, on tě hitl. Stejně je to málo, vole, to je dog shit. A nechal mě? No jasně, jde po mně.
Kámo, já ho musím outrunnout. Na minutu. Ale to je docela dost věcí, ty máš Windows teda. A přijde mi, že úplně všude něco je, tady to je plný. Já potřebuji ještě jít do basementu. To už je finish, já mimochodem, ale to jsou 2 geny. Easy chill. Kámo, my potřebujeme jenom Sable, která bude dělat geny, prostě let's go. Víte, kde je basement? No, ne u té koupelny. Tam. Nejsem si jistý, ale... Jo, je tady. Tam je mrtvej detektiv te... Ne, to není tep vlastně. To je. Sabotér ready. Až poběžíš bránu, jak bys měl utéct. To jí dělá Sable. Kde jste? Nahoře nebo dole? Nahoře. No jo, škoda tam nejsem. Jdu na hook. Aha. Já nemůžu jít pro ní. To já myslím, že to, Co? že běžíš na druhou, jak jsem první šel, to jsme se tady potkali. A jde. Kámo, jestli skočí za mnou, tak Ne, je za mnou. já jdu nahoru. On ten Devor má hned tam, vole, já to zkusím cleansnout. Tak jde po mně. No, Nejde. kempí. Klenzuj. Já tam běžím. Aha, Tak tam je jedno, ne? Nebo jsem dead, no. Když no Tady tak save. hufy. A kde jsi? Já to nevím. Kámo, saveuj do Brány! píči! No, dobrý. Jsem hrozně zmatený, já vůbec nevím, co se děje. Jde tam, jde přímo k bráně, teď jde za někým asi. Já tam no. Jak mě viděl? Asi barbecue. Já vůbec nevím, jako co teď je ta taktika, co děláme. Oh shit. Ty kdy běž? Jo, kam jsi běžel? Kámo, kam jsem měl běžet jako? Teď jsem takeoval hit tomu Kdo jsi? mainu, za mainem. Já jsem Okay. Jsem rape. Kde je? Jde pro mě, bere. Kde jsou hufy? Tam jde na ten tvůj? Zdrej. Kam jde? Pojárou. Ten máš, ne? Mám wiggle. Kde jsou Pikuje, dropuje, co dělá? Okay. Mám půlku. Stop pushing your shit. Come over here and sit down and shut the fuck up. You shut the fuck up, Benny. I would tell you to kiss my ass too, but you probably can't find it, you blind motherfucker. Nice. Jak Tady mám side quest, sbírám memories. Bang, skid, Nice. Nechám voltnout za tebou hrozně rychle. Dobrý no, GG. You piece of shit! You're a dead man! To je docela dobrý závěr, tyjo, přes to dřevo tam. Your ass is mine. Dobrý hit. Tam myslela. To ne. Proč zapředu? No, dude! Co to bylo? Kam jde? Počkej, já zkusím říct. Wait a second! Bitch! A kde seš? Surprise, motherfucker! Za mnou je. Are you gonna come, baby? Please, come. No toilet. Throwing flashbang. Skip it up and that up! Kámo, tak to jo, ta Lara, ty vole, to teďkon kukla jako svině. We're going back in. Wait. Come at me, bro. Okay. Nice. You are mine. To what? Tak to mi má nevyšlo. Ty vole, co to je? Ježiši, kámo, já mám postgame úplně bílou. What the fuck, úplně jak kdyby ta byla mlá. Mám být smrt? Mám tady voltnout v okno? Jsem čurák. To je gameplay. Brána. No, opřít. Ne, mě mě nasraná na mě. Člověk mě nasraná. A je. Ne, děkujeme. Opřít. Kámo, pisoár, hovno. Opí. Let's go, buď tady takhle. Daddy, chill. Take the piss. What the fuck? Flashing. Jdi k tomu druhému pisoáru. Oh yeah, nice. Jak tohle vyšlo? Let's go. Tak, umejte ruce. Číce. Okay, back to the action. To budu hrát. To je tady.
Ne, tohle budu hrát. Jsi plišáka. Jo. Kámo. Co dělá to typek? Koukej na něj. Tohle, tak, popcorn. Tak. Here you are, sir. One Krabby Patty. Divoký západ. Dead by Daylight. Pouze v kinech. Tam myslel, že to nenechá udělat. What? What the fuck is that? Hot dogs. Jakože docela si tady jedeme DVD roleplay, no. Co ti je, Berry? Nevím, nějaká nemoc, teplota, tak. To je nějaký bacil. To je vedro, zapnu větráček. Ty z něho úplně udělal good guy, let's go. Jenom jsem se chtěl vychcat. To si jdi na bránu, kámo. A to... Já jdu po schodech jako normální člověk. Po schodách. Way out a... Bullshit, not good. Let's go! To je konec. Dobrá brána, kámo. Kámo, ona se úplně nebojí mě. Kámo. Brave. Uleď. Hraješ, vole, ty jsi blbá, hraješ red light, green light, tečko. Jsi to pochopí? Teď můžeš. Red light. Jo, pochopila. Green light. Let's go. Hovna. Red light. Green light. Red light. Kámo. Green light. Red light. Green light. Wow. Red light. Wow. Green light. Kámo, let's go. Red light. Co tam bylo? A nejdivnější hra v mém životě. Denny, půjdeš tam? Já jsem teďko jako přesel mapu jsem, no ale... Jako já tam nemůžu. Počkej, já teďko mám něco v ruce z těch glyfů. Jo, to zahoď. Co to je? Je to k ničemu. A proč to tam je teda? Nevím. Fancy bitches. Pocket mirror? Jo, Grants, jo, ono ti to dá 25 000 blood pointů, když tím escapneš. Jo. Oh, he's angry. Oh, he's angry. He's angry. Huh? Já poběžím do šeku. Jo. Já mám skill check! Hell no. Kámo, pojď, běž, já tejku hit. Nevím kam. Pověď to na Čaku? Ten templu mainu. A mě chytí, já to nestíhám. Píči. Už vy jste tady, aha. Dobrý. Nevím, to ještě, no, máte hned vedle další. Píči. Bylo, je u nás, je u Denise, je u mě. What the fuck? Běžím to bez power, což je blbost, ale... Hovno, ještě bude. Tak a jsme na konci, doufám, že jste si to užili a zase někdy.